Zdravím lidi u dalšího videa na hru Doom. Sice Battlefield bude pořád, ale i Doom. Takže jedeme na to, tady vezmu všechno. Jdeme na to? Masakry musí být. Soundtrack z Zuma 4. Moment. 94% když to doháje. Hello. Čau. Pardon. Má přesnost je na minusu 99, takže já nemůžu ani pořádně hodit míč. Wow. Hello neighbor. Hej. Jsi to přežil? Si myslím. Že to bylo sakra vtipné. Sjedi dolů. Mám tu nevyřízené účty s brokovnicí a tady lékárničkama. Sjedi dolů. Pozor, ty tady bude frér. Nebude? No. Na Nightmare, když jsem tohleto hrál, tak tady někdo byl, ale... Nebude tady náhodou Pinky? Pinky! Haló? Are you here? Ale tebe nechci. Tebe už vůbec ne. Tebe totálně ne. Pořádnej metal musí být. Čau Pinky! Tebe jsem si vůbec nevšiml. Tady ještě jeden imp, tyjo. Po mě určitě zase začne něco házet. Čau. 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 No naschle. Počkej. Ještě ty. Čauko. And... Wow. Kam jsem až letěl, tyjo? Double kill? Parádní double kill. Rip and tear. No dobře, už to trochu stěším. Já nechci víc. Co to trochu? Hej, vypadni. Ty taky. Vás tady nechci.
Uno. Rotač. Čau chlapci. No. Tak by to bylo vymasakrovaný. Hello. Náloznická propaganda. Chceme vás najmout. Do slavné skupiny v Battlefieldu, která se jmenuje Tartaruscast. Ne, já u nich nejsem, takže bohužel. Šířím falšné informace. Koho zajímá, že šířím falšné informace? No nikoho to nezajímá. Tudíž jdem do dalšího levelu. Pravda, dneska jsem nebral nic, no, žádný secret, kašlu na secrety. Víte proč? Proč je to ztráta času? Jo, tomu levelu už si vůbec nepamatuju. Pamatuju si, jak se hrajou? Pamatuju si všechny secrety v prvním levelu. Pár jich znám ve druhém. Žádnej si nepamatuju v tom poslední, ve třetím, ale tady už si nepamatuju žádnej. Jo? Děkuju. Hej, hele. Děkuji. A k čemu mi tady tohleto bude, když tady nic není? O, už asi vím, k čemu mi tohle bude. Švink švongrové, tyjo. Daj. Die. Get back into the hell. Get back to the hell. Satanistická propaganda. 2016. I need help.
O, Rocket Launcher, děkuji. Počkej, ne? Really? Příjemnější, když je to... Well, what did I done? A jdu co vám dneska to tady savenu. Ale samozřejmě budu kupovat ještě na PlayStation Duma, abych mohl dohrát úplně všechny levely. Tudíž nějak v takovém úžasném full screenu by to mohlo být. Samozřejmě by to bylo, bude to pro mě lepší ovládání. Jako na ty šipky už moc ta zvyklý nejsem. Abych se přiznal, není to jako tehdy. Když tehdy jsem víc hrál Star Wars Battlefront. Už já to tady celý... Jo, a jinak chcete kabum? Tak já vám dopřeju kabum, no. Přes 200 životů. Cheater. Cheater detected. Boom. I'm dead. Auf Wiedersehen.